Ahoj Vystřelný oko, chceme vás pozvat ve čtvrtek 16. teďka června k vám do Vystřelného oka na ozvěny Mental Power. Byli jsme tam loni, bylo to super. Kolik sklepů skryje tajemství, kolik výtahů rozradí svůj příběh. Myslím, že uvidíte úplně nejlepší filmy, který je možný vidět v současné době ve filmovém světě. Nebude jich 22 jako na našem festivalu, ale bude to ten nejlepší výběr, takže určitě přijďte. Nepolévky. Dodal, že ty filmy se dají vidět už vystřeleným bokem.